Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 5. 28. 73. 46. 77. 64. 22. 8. 50. 14. 57. 20. 78. 72. 69. 38. 75. 56. 33. A číslo 45. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 1, 5, 9, 6 a 6. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.